Vánoce. Vám chci všem popřát, že nejde v novém roce. Doufám, že jste si vánoční svátky užili a že jste si vám loni splnilo, co mohlo, pokud ne, tak doufejme, že letos, takže vás všechno zdravím. Chtěl bych poděkovat těm x stovkám zákazníků, který si to loni se mnou s koulema i u mě na vodě užili. Všem strašně děkuju a těšte se na novinky letos, budou zase další. Snad to příště řeknu lépe, toto to točím podruhý, protože mi jednou lehla kamera díky bateriím. Navíc. A říkám, těším se na to, že se s vámi zase letos uvidím a že budou letos pecky. Za chvilku bude video o tom, co bude a nebude. A na konci zase dáme nějakou tu rybičku, protože loni se mi podařil fakt rekord. Poušovým koulím a všichni nový taktice a změním různých míst střídání. Jsem nachytal poprvé v životě přes tůl ryb za sezónu. Povolenka odevzdaná a tak dále. Ale jelikož máme zase nějaké jakoby věci, tak mám novinku, kterou budu nasazovat od letošního roku. A to vám ukážu obludu, kterou za chvíli uvidíte, než tam plí. Teď vám ji ukážu. Cože to je? Tohle to je automatický krmítko se zásobníkem, který 6 hodin nebo každý 6krát za den je schopný krmit do vody až 2 kg krmení denně. Jo, má taky granule dobrý, takže jako to ten granule. Já to možná ukazuju znova, nevím co bude, takže to je takovýhle granule. Jsou v tom různého typu. Není to ani drahý. A jak to celý funguje? Když to... Tak to je, tady se to musí rozebrat. Tohle už vidím. Tak. Dobrý. A tady je baterie. A tady je časovač. Baterie, časovač. A celý to funguje tak, že tady z tohohle otvoru střílí až 6 metrů, který je rotační disk, to krmení, který je tady v tom sudu. Jo, najedno může to udělat 6krát denně a najedno na krmení to vyjde až na 2 kilogramy. Jo, takže to prostě přidělám na plovák, na vodu a každý, kdo k němu přijede, tak si to prostě užije. Jo, prostě takže tohle to je automatický krmítko, to jsem zvědavý, který chytrolín to zase zakáže. Jo. Původní určení je pro myslivce do lesa a v momentě, kdy to myslivec v lese dá na strom, tak pak si může tam chodit střílet prasata. Většinou je to na kukuřici. Jo. Ale já do tohohle přidám i pšenku a takovýhle, takže to je automatický krmítko na ryby. Ten, co mi to prodal, tak ten říkal, já to mám na pstruhy a mě tam prostě se vaří voda, když to je, jo. Takže má se to dá víc nad vodu. Víc nad vodu a... Takže ty ryby cvákají. Vlastně to jsou takovýhle drobný granule, který se dají koupit normálně buď na výkrm ryb, nebo na chytání. Je v tom i maso, je v tom i zelený takovýhle, takže zelený různý věci. Na amory a na takovýhle, i to je vonavý, takže jdem do toho a za chvilku uvidíte další věci. Konečně jsem dotočil ten začátek, no, který mi předtím rupnul. No. No a koule to vám potom o ní řeknu dál. No. Ale tak jdeme dál. A bude neustále krmit do vody 6krát denně. Počítám, že na časovou krmení na 4 ráno, 6 ráno, 8 a opačně večer, já nevím, v 6 nebo v 5, ve 8 večer a na půlnoc nakrmit, jo, prostě, nebo na 10. Jo, a jsem na to teda zvědavý, protože uvidíme, jaký to bude mít úspěch, ale tam budete mít pak odkaz videem na tohleto krmítko, není to ani drahý. Pořídil jsem to dohromady asi za 3 000 i s
takhle, jak to je celý, i s tou baterií tomu bylo, ale nějak to se asi 4 něco zdaní, jo, takže takhle. Není to nic drahýho prostě, no, není to nic extrémního ve srovnání s navijákem nebo s něčím jiným. Krmení do toho vyjde na 30 až 60 korun za kilo, když udělám nějaký prostě mix jako takovej. Mám to prostě připravený a nachystaný. Co se týká ještě jednou tohle, to jsou ty granule v tom. Já to zkusím nasvítit tady, si to uvidíte lepší. Jo, to jsou ty granule v tom, s tím, že používám ty drobnější. Jo, jediný, co s tím asi nejde, je krmit bojlí salmonele pivej a ten rotační disk, který v tom je, by to prostě zaneslo. Ale to neřeším, to už je jedno. Co mi říkal ten člověk, co mi to prodával, on to měl na rybníku se pstruhama, a to bylo vtipný, že prostě tam se pak vařila voda, jo, že to hodně cáká. Takže by to mělo být vyvejš nad vodou, protože ty ryby dělají pak divadelní představení z toho, jako jo, prostě. Takže se na to zvědavý. To bude krmítko, takže kdo ke mně přijede, bude mít tohle zajištěný a i tak to budu mít konstrukčně udělaný, že to lodí si odtáhnu někam a nechám to prostě pracovat, ať to dělá a budu to chytat, jo. Takže to jsem zvědavý, kdo zase přijde s nějakým zákazem, protože sdílejte rychleji, než to zakážou, jako jo, prostě. Takže takhle. A ryby se budou mít jak praseta v žitě. Jo, další věc je, že konečně jsem se prokousal k tomu, že mám razítka na to velikánský molo, takže, hele, já vám to ukážu, jo, prostě. Jsem netušil, co to je za oser, mít správný výkres, takže tohle je můj výkres. Já mám tady razítko, je to molo, který bude 17 metrů dlouhý a bude na něm objekt, chatka na chytání s topeníčkem, s elektřinou a tak dále. Já teď už to jenom přihodím do schvalovacích, nebo do dokumentace a těch výkresů mám teda. A tohle je boční pohled i s lávkou a tak dále, jo. Takže na to se fakt těším. Zase chovaté potřebné razítko, všecko je, jak má být. Mám z toho velkou radost, protože o tohleto razítko jsem bojoval. Tohle razítko jsem scháněl asi 3/4 roku, ani ne tak proto, že bych to měl blbě nebo něco, ale že architekt, kterýho jsem požádal, mi každý týden ujišťoval, že to zítra bude, nebo za týden bude. Nezbylo než oslovit někoho jiného. Takže takhle, s tím, že už mám 2 cenové nabídky na stavbu toho mola, ještě potřebuji jednu. A dáme to nějak dohromady prostě a začne se stavět, no prostě, takže tohle to máme, na to se těším. No a jdem do nich, jo. Jinak, co se týká mola, tam bude ještě i tohleto, případně když tam nebudou rybáři, tak to nechám krmit z mola, takže bude potom chytání super truper. No a to je tohle, s tím, že asi jste si všimli, že Středočeský územní svaz zakázal trolling. Včera jak to zdůvodňoval nepravdivě. Já zakázal trolling s motorem. Jo, což jako kdyby ho zakázal úplně, že jo. Takže v tuhle chvilku to už řeším po jiné linii. Nevím, jestli to vyhrajou, ale každopádně uvidíme, co se s tím dá dělat, jo, prostě. Vím, že Kolín prostě s tím nesouhlasil a SUS si to udělal podle svýho, ale už jedno. Na základě toho jsem se rozhodl, že dovybavím loď tak, aby to teďkom bylo fakt bomba na úrovni. A to jsem taky zvědavý, kdy to zakážou. Tady letos dovybavím loď sonarem LiveScope. Je to asi za 130 tisíc, ale fore v tom, že ten sonar umí vidí dopředu. Všechny sonary doteďka
viděli historii de facto, jako jo, prostě. Jedeš sonarem a vidíš historii, tohle ti ukáže dopředu. To je jenom ta chvostce, ukáže ti dopředu, natočíš sondu a prostě vidíš soudce, že je tamhle 20 metrů, tak jdeš po něm, jo. Už to není jetí slepý a hledání, co přejedeš, to ti sonda ukáže, jo. Tohle to už vidí dopředu a dostane to prostě mé fantazie. Každopádně každý rybář, kdo si pak se mnou půjde zachytat, tak si tohleto doopravdy užije, protože řeknu mu, tady je C-čko, tady je sumár a tamhle pod kytkama stojí štika. No. A pak už to bude o tom, jestli zvolíme správnou nástrahu. No, pokud tohleto všechno dopadne, protože viděl jsem to na vlastní oči, mám z předloňska video, koukněte se na ně, je to o sonarech, je to vlastně budoucnost, tak de facto trolling pozbývá pro mě smyslu, bude to moc, nebo vůbec, protože už uvidím dopředu, co se tam děje, jestli ta nástraha je u té ryby, nebo jestli máchám jenom zbytečně, jo, a zredukujeme 90% času na rybách na to, čistě hodit jí to na hubu. Chápu, že někomu se to nemusí líbit, nicméně je to tak, že prostě pokud nám občáka starý bářů zakázala lovit naším způsobem, tak ho musíme jít s dobou dopředu. Jo, prostě. K tomu je potřeba takováhle sonda. Jo, tím to začíná. To je ta sonda dopředná, co vidí dopředu. Prostě a dokáže udělat ten prostor a dokáže jít po povrchu, hloubkově, stranově a vidí přehledově dopředu, což je pro mě to důležitý. Tam byl jsem svědkem, když jsem na tom sumci, který je vidět touhle sondou, viděl i fousy. Jo, prostě to prostě neuvěřitelný. Je vidět i vlasec, jo, prostě, takže bude tam vidět, je to taková trošku televize, no, dopředu, takže takhle, je to sice raketa, ale nedá se nic dělat, no, prostě. Lidi chtějí si užít průvodcovství, protože já jsem průvodce na rybách, vím, že řadě lidí se z toho vaří chcanky, protože sami toho nejsou schopní, ale to, co já nadělám, vole, jako prostě. Loni si to tam se mnou některý bahři fakt užili, protože jednak jsme zažili strašnou bouři a za další pak jsme třeba jsem ty rybáře vzal na lodi na zakrmený místo koulema a já mu říkám, hele, tady je takhle prut a jaký pípak, nebo máš tam swingery, nebo něco, ne, říkám, tady na lodi se tyhle ty kraviny nepoužívají, počkej, až se ohne, jo, 5 minut, prut se ohnul. Borec si vytah kapra, 85, 10-kilovýho a říkal, hele, bohuši, tohle jsem ještě nezažil. Já jsem se chodil na soukromky, tam ty kapři byly třeba větší, ale takovýhle souboj to nebyl. Jo. Jinak plánuju dovybavit, samozřejmě i na molu bude dovybavení solárním systémem ostrovním, který bude zajišťovat, že během celé doby, co se tam bude bydlet a lovit, bude k dispozici proud, Wi-Fi a tak dále, takže si to bude raketa, ale dotace nám umožnili teda tohle to. A to se prostě, už se na to těším prostě, jo, takže takhle, Garmin, Panoptik, tady to je vidět prostě kdy. Je tam několik režimů, tohle vidí dopředu taky. Panoptik Forward, jestli to říkám dobře, ne, pan LiveScope. Takhle vidí dopředu, co jsem viděl i na vlastní oči, jsou vidět i obklady pod vodou, co jsou utopený, jo, prostě na třeba na molu, nebo ta struktura, jo, prostě, takže takhle to prostě vidí dopředu a jsou tam krásně vidět ryby, i kde jsou schovaný, jo, to dokáže krásně rozlišit. A nebo takhle dolů pod sebe, zase to vidí na poměrně velký vzdálenosti. Takže na tohle se fakt těším a to bude cvičení. Takže nejdřív přepnu na forward, dopředu, to znamená, že vidím co a jak. Pak na to přepnu na spodek.
a uvidím pod sebou ryby a zajdu vlastně do toho místa, kde uvidím rybu. Takže to bude pecka a ten Garmin se těším. Jo. Teď vám ještě něco ukážu. Jistě znáte takovou recenzi na navijáky z AliExpressu. Mám navijáky. Tyhle ty navijáky jsem kupoval za $40 z AliExpressu. Jo, prostě. A v tuhle chvíli má každý zhruba tunu ryb za sebou a má za sebou plus minus 3,5 roku provozu. Jo? Dostává zabrat jako kráva. Jo? Jediný, co se na něm odešlo, je tenhle ten dotahovák. Jo? Ten mi prostě prasknul, takže jsem tam dal šroub a občas ho dotáhnu takhle šroubovákem, drží to víc než tím kolečkem. Někteří lidi se stěžují na to, že jim zapadává pod cívku vlasec. Mně se to taky párkrát stane, ale je potřeba uvědomit si, že to je daň týhle konstrukce toho navijáku. A není to jenom případ tohohle navijáku, jo, prostě, takže takhle. Je to prostě furt držet jakoby takhle našponovaný vlasec a dávat se na to pozor. No. To je jediná jako věc, která mi na něm vadí. A tohle to jsem vyřešil šroubem, jo. S tím, že tenhle ten naviják prodávají i český firmy, akorát se jmenuje jinak, je to naprosto jeden a ten samý naviják. Akorát, že tady je v Česku, prodává ho řada firem, ta konstrukce je shodná jako třeba u Shimana a dalších, akorát, že prostě řádově nesrovnatelně levnější. Jo. Za ty prachy u mě už si svoje odsloužil, no a, ale zatím ho budu používat dál, není žádný důvod ho měnit nebo s tím něco cokoliv jiného řešit, protože sloužil skvěle. Já jsem si teda pořídil už třetí a to z jednoho důvodu. Chci mít 3 pruty na kapry. Ne proto, že bych chtěl chytat na 3 pruty, to samozřejmě nejde. Aspoň ne na laby, ale chci mít prostě jeden pořád nabitej a 2 ve vodě. To znamená, vytáhnu jeden, pošlu tam druhý a ten vytažený zatím převazuju. Jo, mám čas, no, prostě takže takhle. A to je tohle. Takže taky na krecenze jsem naprosto spokojený. Jo, prostě nemyslím si, že by naviják za 5000 dělal lepší službu. Jo. Jsem o tom přesvědčený, že ne, jinak zase tady jsem si pořídil ten samý prut, co mám, akorát vidíte ten rozdíl, na tomhle klacku už je, na té lodní úprava, na tomhle klacku už je navlečená hadice na zahradu, tady ještě je pořád uhlíkový blank, ale to na loď prostě nejde použít, jo. To bych tam ulomil v těch držácích, takže zase na to přijde hadice na vodu. No. Takže teďko mám 3 kapráky a vyřešeno, takže jak říkám. A další věc se toho i hodí, když jezdí ke mně lidi jako na průvod, jako k průvodci ukázat na ryby, co a jak, tak se to hodí k tomu, že mám víc prutů a de facto nemáme prodlevy. Jo, prostě máme na sumce, na těžkou vláčku, na lehkou vláčku, na kapry, na plavačku, na feedra. Tohle všecko vybavení mám a to všecko lidi u mě mají k dispozici po celou dobu lovu. Jo, stačí jim jenom papíry. Jo, stačí jenom papíry a nic víc nepotřebujou. Jo, prostě takže takhle. No a co bych dodal? No a Bohuševi koule, můj e-shop, tuhle chvilku pro vás chystám novinku. Všecky budou mít letos posilovací dávku. Jo, známá terminologie z dnešní očkovací nevím, doby, jo. Takže jednak játra i jahoda dostanou posilovací dávku na letošní sezónu, takže už je dostanete ponovu, co mě překvapilo, že lidi v tomhle lednu pořád mi píšou a kupují na e-shopu. Koukám jako blázen. Jo. Jediný, co nemám, je jahoda s X21. To se teď musí vyrobit, protože po týdě vždycky scháňka a toho se prodá mraky.
se lehce zdražit kvůli DPHčku a kvůli surovinám, ale ne, žádný drama to nebude. A připravu dvoje další bojlísy, který prostě příchutě mi chyběly, budou až od března, ale ještě se dělají etikety, ještě se dělají co a jak a balení a tyhle ty věci, takže na e-shopu se objeví relativně na sezónu. A de facto jste si říkali o můj oblíbený skopek, že jo, a bude tam i o liheň, jo, prostě tak, že to budou další koule navrch, takže budu mít zase jenom osvědčený, žádný píčoviny, prostě 4 druhy, to stačí, zase 2 a 5 kilo, žádný jiný další kraveny tam nebudou. No a pak připravuju ještě jednu věc, která bude, budou to 2 směsi. A teď pozor. Ta směs je psaná jako krmítková. Jedna bude víc rozpadávající, sladká a víc rozpadávající. A druhá bude masová a hutnější. Je v tom taková speciální rostlinná látka, která způsobuje, že to až zgumovatí pomaličku, jako jo, prostě, ale to nevadí, prostě to bude prostě takhle nachystaný. No a co je vtipný, že jsou konstrukčně udělané tak, že můžete dát do krmíka, ale bude k ním potom ještě návod, přidej vejce, přidej játra, glycerol a případně X21, a udělej si z toho vlastní bojlís. Bude to taková kombinace mezi koulema a tím, a de facto bude tam i návod, jak si udělat bojlís z této směsi, a je na to i určená. Jo. A můžete mít svoje koule, budete mít to ten pocit, jo, když si uděláš svoje vlastní bojlísy. To prostě nemá chybu. Takže na to se těšte, to bude zajímavý. A to bude taky někdy od března. Bude tam i postup, bude tam návod, co do toho dát, jak to udělat, můžete to i zkombinovat. A samozřejmě máme zase dipy, které letos zabrali úplně neskutečně. Ty koncentráty, kterým asi pak navoníte ty svoje dobrý ostrý chytačky, taky bude návod zase všecko. Jo. Takže všem držím palce, všem dobře dopadne sezóna a držte se, letos to bude veliký, prostě, i když nám házejí funkcionáři klacky pod nohy, neposereme se z toho, nakoupíme techniku a krmítka, přehledový sonary. Zase z toho uvidí videa, zase to bude zážitek. Takže tak, hele, držte se, hodně štěstí všem. Jedeme bomby, vole. Jo. Mohlo by jet, vole. Mrda ti. Jsou kšefty tohle, ranní mlha, vole, souboje v ranní mlze. Připravíme bezbolestnou, vole. Bezbolestná fakce, vole.
No, ten je až někdy tam v piči. Pojď ty, vod to si. Sedma třici na vole, to není žádný vlasec pro děti. Jo. Se blížíme asi, ty vole, Las Brňos, vole, jedeme, vole, velký bomby, vole, 80, nevadí, yes, máme tě. Na 80 na ráno na zahřátí, jo. Koho překvapíme, helma, halogeny, světlo, kamera, powerbanka. A pojď. Tak. O, kurvy. 80 přesně. Jo, děkujeme. Odejděte, běž, hops. Je tam. Los Brňos.